Já vás srdečně vítám ve svém ateliéru. Tady vidíte ještě nehotový obraz, který nese název Kladení do hrobů, aneb Requiem za Itálii. Je to vlastně míněno zástupně za všechny země, kde v důsledku epidemie zemřelo v poslední době mnoho lidí. Ten obraz je v technologické karanténě. Čekám, až uschne, abych na něm mohl pokračovat. Využívám příležitosti, kterou Matěj dal ve své výzvě lidem, aby pokud chtějí v této době něčím přispět, třeba básní, tak aby tak učinili. A navazuji volně na Honzu Škroba, který již na našem YouTubeovém kanálu zarecitoval svou apokalyptickou báseň. Já mám také několik apokalyptických básní, ale když jsem dneska přišel do ateliéru, tak jsem si říkal, že možná úplně stačí ten obraz sám o sobě a že je dostatečně apokalyptický. A že možná by bylo zajímavé vybrat básně, které se nějakým způsobem, když jsme v tom ateliéru, tak týkají obrazů. A padly mě do ruky dvě, nebo respektive jedna báseň a jedna povídka. Báseň, kterou vám přečtu, tak je takovou mou volnou vzpomínkou na slavné obrazy Salvatora Dalího, což byl surrealista, a surrealisté byli vlastně tak trochu apokalyptici. Tak, že se vracíme vlastně na začátek a možná, že to vyznění té básně nakonec bude také apokalyptické. Ale už teď vám mohu slíbit, že povídka, kterou vám přečtu a kde je teda zmíněn Sezán, tak, že apokalyptická není, je vlastně taková docela vtipná. Je z knihy, z knihy apokryfních zátiší, kterou jsem napsal, jmenuje se Betsabe a zátiší z citrony. Tak uvidíte. Krajina běžců o život. Na vlasci visí, na vlasci vlaje si, a vlasy zmítané větrem jej jemně laskají po tváři. Ale nejsou to vlasy, nehledě na naprosté, širokodálné bezvětří. Bylo to jen vejce. Prostě jenom obyčejné vejce a nic víc. Vejce pomalu až něžně stékající po líci a lepkavě studivě skapávající za límec jeho nedopnuté košile. A nebylo to ani vejce, ale pot. A z košile zbylo jen horečnaté snění a marný běh o život. S berlemi schromlý a s páskou přes nevidoucí oči běžím, posí. Knírek vzhůru pěkně nakroucený. Běžím žitem, dozrávajícím ke dnům žní. Je-li to však vůbec žito a je-li zralé? Utíkám po kamenech s neomylnou jistotou se zařezávajících do choulostivosti neúprosně stárnoucích chodidel. A potom prchám bohapustým bodláčím, trnovníky trhajícími na cáry kůži na těle. Křičím, ale nepřestávám tou krajinou běžet o život. Je to ale ještě běh?
Už jsou mi v patách. Cítím to. Snad celá smečka směřuje s až zarážející jistotou přímo a neomylně k onomu člověku na útěku. A tedy přímo ke mně. Před sebou i v sobě samém vnímám bezmeznou prázdnotu, prázdnotu prostoru a úzkost z ní mne snadno svazuje a po částech uzavírá do smyšlených šuplíčků vysouvajících se z těla ženy, což paralyzuje každou snahu o trochu delší krok. A bodláčí bičuje a trny se zarývají do masa až na hranici, kde sídlí duše. Později jsem poznal, že ona prázdnota nebyla pouze bezmezná, ale že byla především bezedná. S berlemi jak provazochodec s pruhovanou tyčí balancuji nad propastí. Na vlasci tenkém jako vlas, nebo spíš jen jak neznatelné tchnutí či pouhá myšlenka. Smyšlené přání ke kouzelným třem přadlenám. A tak život každého již ode dne početí visí na vlasci, tenčím než nejtenčí vlas. Na vlasci vlaje, zmítán větrem, vanoucím si zcela své volně. Někdy sem a jindy zase tam. Své volně nevypočitatelným a neuchopitelným větrem, který je schopný uchopit nás a uvrhnout do propasti bezmeznou prudkostí své lehce vznětlivé mysli, nebo zas jen mírně pohladit nás po skráni. A jeho mírnost i hněv sídlí v bezedné prázdnotě bezmezného prostoru, kde zastavil se čas. A snění o berlích a s nohami bolestivě rozřezanými do krve nepřestává křičet a po duši křečovitě rejdováka tancovat. Tancuje divoce, po duši dusící se smyčkou zmíněného vlasce, ale není to tanec, ani čas, roztékající se snad sněním, jak vejce čerstvě rozklepnuté příležitosti o hlavu prchajících. A není to duše, ani vlasec, natož sen. A není to ani šílenství, bolestivě usmažené po způsobu volského voka na zraňujících stoncích bodláčí, či símě strachu zaseté do prachu kamenitých cest, které si zákonitě jednou počkají na každého poutníka i běžce. Na toho vidoucího i docela nebohého slepce, na toho, kdo vyšel či vyběhl z příliš dlouhotrvajících, umrtvujících stereotypů prach z prosté všednodennosti. I na toho, kdo zůstal v jejich trpkých okovech. Zbyly jen krupěje potu a krve. A i ty dávno již uschly. Ať vítr byl či ne, a zcela zraku zmizely. Zbyly ti ovšem ještě zrak. Časem zahlazeny stopy po chůzi i po mracích a po čase i sám čas. Vždyť i vidoucí jsou často slepí a ve své bezhlavé zaslepenosti sedají na lep s prostým lžím, nesmyslným slibům či blábolivým řečičkám. Vyletěl bych z toho z kůže, kdybych nějakou posetkání strny života ještě měl. Vrhl bych se do boje s běsy, horečně usilujícími všem schromlým o život. O život na vlasci tenčím než vlas visícím nad průrvou. O život naplňující bezbřehost prázdnoty. Ač sám jen pouhopouhé tchnutí či přání ke smyšleným třem přadlenám. Sudičkám spřádajícím vlákna osudů dosudů, jež zavěšují na vlasci nad propast. V jejíž bezbřehé bezednosti zastavil se dech a tím i čas.
ačkoliv roztékající se hodiny stále s neomylnou přesností tikají. Tikají a odbíjejí včas. A ručičky věčně cirkulující nepřestávají hladit po tváři. A s něžností stírají slzy, pot a dokonce i krev. Hodinový stroj, jejíž neúnavně věčně natahuje ten věkovitý hodinář. Realita výše popsané seriality je dána věčným křikem jeho mlčení. A už jsou přímo tady, na pavoučích nohou, nestvůrníci. Už mne drží, mne svatého Antonína. A já chtěně či nechtěně v tom pokušení otevírám náruč imaginativním vidinám. A žirafa hoří dál. Tak vidíte, že surrealismus je apokalyptický. A nyní ze zmíněné knihy Becabe a zátiší z citrony, tak vám přečtu Adam, Eva a zátiší z jablek. Řekl Adam: prosím tě, řekni mi, ženská jedna chamtivá, co jako s těma jabkama budem letos asi dělat? Jsi měla zase velký oči, že jo? Teď to tady všechno schnije, ti říkám, šmária, Josefe. Do tohle bysme nesnědli ani za 3 roky, sypiš? Sklep to nepobere. Sousedy žádný nemáme. Sklady ani prach v obyčejnskou půdu taky ne. Tak co s tím nadělením, ty chytrá? Kdyby to byly aspoň hrušky. I řekla Eva: neremcej, Adámku. Místa je tu dost, nebo snad ne? Hele, víš ty co? Vezmi si paletu a barvy, co jsem ti dala předloni k narozeninám, postav si zátiší z jablek a můžeš si ho zkusit namalovat, třeba jako Sezán, abys přišel na jiný myšlenky. To je nápad, že? A navíc, nezapomeň, že zatímco já od rána do večera bez řeči v těch vedrech, co byly, makala jak mourovatá, tys v leže pásil očima laňky nebo chytal lelky někde na paloučku u potůčku, pěkně v kladivém stínu lopuchů a šetřil si z ručičky jako ostatně vždycky. Tohle nemůžeš popřít. Ale co? Já ti to nevyčítám. Na, tady máš vzorek od každé odrůdy. Tohle je Idaret a tady jsou Jonatány. Tohle matčiny a támhle panenský. No jen si koštni, jak jsou sladoučký. Dokonce víc než loňský hrušky. Usmála se a dodala: a z toho, co nesníme, si vyrobíme kalvádos. I nabral si Adam do kapes od každé odrůdy po jablku a odešel loudavým krokem na palouček k potůčku lemovanému velikými listy lopuchů. Tam, ležíc ve stínu, neodolal sladkému pokušení. Jedl těch plodů od každého kus a ohrysky s gustem zahazoval tu do potoka, tu zas do křoví. I rozlítil se panovník hospodin a vyhnal člověka a osadil zahradu Eden cherubíny k východní straně s mečem plameným blízkajícím se, aby ostříhali cesty ke stromu života. Ano. Vyhnal ty dva svévolníky, jež byl dříve stvořil z ráje. Toho líného nenasytu Adama, který uměl jen klít a dělat nepořádek. A pracovitou, ale hamižně cíle vědomou Evu, jeho ženu, která zásadně jen sklízela, ač neorala, nesázela ani nezalévala, a navíc nevděčně porušovala všechna pravidla nařízení a ujednání, domluv nedbajíc. A ke všemu se pachtovala z plazy. Řekněte upřímně, zachovali byste se jinak?